partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Tip Games, místo, kde zábava nikdy nekončí. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. A Pražský deník. Na partnerství záleží. Až v 9. kole letošního ročníku České ligy amerického fotbalu se poprvé mezi sebou utkali lončtí finalisté, domácí Příbram Bobcats a hostující Prague Black Panthers. V dresu Černých panterů se představil i legendární Daniel Krejbich, který se rozhodl zatím dočasně svému týmu vypomoci. Já jsem šťastný, že jsem mohl znova hrát. Samozřejmě jsem šťastný, protože jsem neměl svoje hráče, takže kvůli tomu jsem zvlášť musel nastoupit. Já jsem nastupoval, protože bych si chtěl zahrát. Byl jsem z toho strašně nervózní, jak to půjde, protože samozřejmě jsem měl dlouhou pauzu, ale na trénincích už to vypadalo dobře, dobře jsem se cítil. Včera jsem si dal nějaký pivo k tomu, abych se mi dobře spalo, což se vydařilo, spal jsem se krásně. Jak už si fanoušci českého amerického fotbalu pomalu zvykli, tak prakticky v každém utkání naší nejvyšší soutěže o něco jde a v tomto duelu to platilo dvojnásob. Jak Bobcats, tak Black Panthers měli před tímto zápasem shodnou bilanci 3 výher a 2 porážek. Bylo tak nad slunce jasné, že kdo tuto bitvu zvládne lépe, bude mít rapidně větší šanci na účast v letošním Czech Bowlu. Na Litavce se čekal urputný boj o každý metr hrací plochy a to se také beze zbytku potvrdilo. Na obou polech byly dominantní obrany a o první překvapivý moment se postaral až na konci úvodní čtvrtiny quarterback Nundáček, když narýsoval tuto 40-jardovou přihrávku na italského receivera Lovecia a hosté šli do vedení. Po následném kick-offu Pražanů předvedli příbramští fotbalisté netradiční herní variantu, když Jiří Kohout v roli posledního vybídl přihrávkou Didi Gucna a ten s míčem doběhl až za polovinu hrací plochy. Tento nadějný útok domácích nepřerušil pouze konec úvodní čtvrtiny, ale také 30-minutová pauza, kterou hlavní rozhodčí nařídil z obav před blížící se bouřkou. Po vynucené přestávce Bobcats navázali na úspěšně se rozvíjející drive a díky dvěma catchům receivera Kohouta se dostali až do pražské red zóny. Rozhodující čtvrtý down, kde rysy dělili pouze 2 yardy od skórování, ale domácím nevyšel. A po nezachyceném snapu a následném panteřím skoku Augusty šli na míč opět hosté. I v americkém fotbale platí pravidlo nedáš, dostaneš. Black Panthers zahráli svůj útočný drive s přehledem. Díky sérii krátkých přihrávek se postupně dostali až do příbramské redzóny a poté zásluhu aktivního Lovecia i do nejstřeženějšího příbramského území. PBP se tentokrát rozhodli pro dvoubodovou konverzi a quarterback Dundáček zvyšoval 3 minuty před koncem druhé čtvrtiny na 14-0 pro hostující tým. Rozdílný přístup Panterů na tenhle zápas byl v tom, že jsme se líp připravovali psychicky. Ty předchozí zápasy jsme ty soupeře podceňovali, mysleli jsme, že to půjde samo. Vy z Bobcati na začátku sezóny, tak my jsme se asi potýkali v podobné míře s tím a bohužel prostě jsme prohrávali. Dneska jsme si řekli, že musíme hrát naplno od začátku do konce. Samozřejmě ta nálada nebyla nejlepší, zvlášť minulý týden, kdy jsme čekali, že budeme mít 2 vítězství a měli jsme 2 prohry. To se hrozně těžko pak ty lidi zvedají, ale myslím si, že ty kluci prostě nejsou úplně hloupí a že opravdu zjistili, že pokud oni sami začnou pracovat na trénincích poctivě a nebudou hrát na 100%, tak to nepůjde. Myslím si, že to jde, ty to všichni věděli, že prostě můžeme hrát líp a můžeme prostě udržet v důležitých momentech ten tým nad vodou a takhle to musí fungovat. Náskok 2 touchdownů, ale Black Panthers do poločasu neudrželi. Postaral se o to domácí running back Petr Datel, který se rozběhl pro něj k nevídanému 62-jardovému solu a vrátil Bobcatům naději.
tam s číslem 33 Petr Datel. Akce, která se hraje jednou za zápas, já jsem teda po 5 jardech asi nemohl, ale musím poděkovat klukům z offense liney i z celý, offense za výborný bloky a už se, to už jenom bylo silou vůle. Bobcati mají dobrý tým, silovej, takže ten zápas podle toho vypadal, byl to silovej fotbal, nebylo to dneska moc o technice, ale spíš taková přetahovaná, starý, dobrý fotbal. Věděl jsem prostě, že Bobcati jsou dobrý, věděl jsem, že určitě budou mít dobrou přípravu, stejně jako jsme se snažili mi připravit na ně. Zvlášť obrany právě tušili, co se bude hrát a tak to vypadalo na hřiště, no. Takže já jsem tím překvapený nebyl a takovýhle boj jsem čekal. Připravili jsme se speciálně hry a Pantry, měli jsme hrát ty naše starý, dobrý, který fungovaly na všechny ostatní týmy. Zbytečně jsme se na ně moc připravovali, nepředvedli nic, co by nás mohlo zaskočit, takže jsme klidně mohli hrát ty naše starý hry. Do druhého dějství lépe vykročili hosté a po pasu Dundáčka na mráze mohli skore navýšit. Pražskému receiverovi ale kluský míč jen těsně proklouzl mezi prsty. Nejen psychickou vzpruhou, ale i svým výkonem byl pro hostující Pantery naprosto klíčovým mužem Navrátilec do sestavy a dlouholetý český reprezentant Daniel Krejbich. O jeho kvalitách a obětavosti svědčí mimo jiné i tento zákrok na pronikajícího Ondřeje Víška. Hral jsem je dobře, protože mě ten sport strašně baví samozřejmě, proto bych ho nedělal těch 25 let, takže ten pro mě takovýhle návrat, i když na chvilku byl hrozně hezký, já sice ke konci jsem byl unavený, ale bavilo mě to, byl jsem rád, že se mi dařilo, takže myslím si, že jsem i tomu týmu tím způsobem trochu pomohl, že to pomohlo klukům, aby oni se zvedli, takže skvěle, já jsem hrozně spokojený, šťastný a díky všem. A hlavně, jak říkám, je to v palici a člověk fakt musí vědět, co má dělat a hrát naplno. Byl to jeden z nejlepších linebackerů v české lize, možná, že ještě je. A jako určitě tam na tom hřišti byl znát, má přehled, už nějaký rok to hraje, takže určitě jim tý defense pomohl. Na náročném terénu a s přibývajícím časem oběma týmům docházely síly, což mělo za následek větší množství chyb a nepřesností. O jednu z nich se postaral v závěru třetí čtvrtiny pražský útok. To, když pas Dundáčka vystihl Vojtěch Podhradský pro interception. Příbramský quarterback Webster poté luxusním 40-jardovým pasem našel Lukáše Koláře, který přihrávku zkompletoval a domácím se narýsovala ideální pozice ke srovnání skóre. Finální fáze ale červeno-černým v tomto zápase nefungovala, což jenom potvrzuje tento pas Webstra na Gucona, který v endzóně zachytil Daniel Plánka. Hostující ofenzíva dala domácímu výběru v polovině poslední části ještě jednu šanci, když oblouček Dundáčka doslova uloupil z tesařovy náruče opět Vojtěch Podhradský. Trápící se příbramský útok ovšem tentokrát nepředvedl zhola nic a navíc ze svého následného pantu museli domácí spolknout další hořkou pilulku. Ladislav Jenčík předvedl nádherný 64-jardový return, který dotáhl až do endzóny a o vítězi této urputné bitvy bylo rozhodnuto. Prague Black Panthers výhrou 21-7 udělali důležitý krok k účasti v letošním Czech Bowlu. Naopak příbramští Bobcats jsou už nyní v hodně složité situaci. Zápas byl těžký, jako tam bylo pár big plays ze strany Bobcatů, který mohli hrozně jednoduše ten zápas zlomit. Ale my jsme to nevzdávali nikdy, když jsme se dostali k touchdownu, jsme prostě furt bojovali, což se vyplatilo a nakonec jsme to dotáhli. Máme radost. Bylo to prostě tím, že jsme nedokázali hýbat balónem, nedokázali jsme skorovat pokaždý, jsme byli v redzóně, třikrát jsme byli v redzóně, nedokázali jsme ani jednou to proměnit v touchdown, to byla obrovská škoda, která nás hrozně drtila. Defense tam byla vlastně 3/4 zápasu, po třech našich downech jsme tam chodili zase zpátky, potřebovali jsme aspoň minutu, 2 minuty si odpočinout na sideline, my jsme mohli jít znova a to nám prostě dneska útok nedal. Byl to pro nás důležitý zápas, který jsme museli vyhrát, ale bohužel ta prohra nás teď posouvá do pozice, kdy vlastně postup do toho finále už není v našich rukou a i kdybychom všechny zápasy teďka vyhráli, tak stejně budeme muset doufat v pomoci jiných týmů. Po zápase s Lions, který jsme prohráli, jsme si všichni jako celý tým sedli
a všechno jsme probrali, co je důležitý pro nás, pro ten tým, co je důležitý v sezóně a jak se musíme chovat dál, a podle toho se vyčistil vzduch a na těch tréninkách to bylo vidět, prostě makali jsme na těch tréninkách na 100%, byla tam skvělá nálada, všichni se tím bavili, užívali si to a podle toho taky dneska ten zápas dopad. V rámci 6. kola druhé ligy se na pražském Motorletu utkali domácí Prague Hippos a hostující Ústí nad Labem Blades. Oba týmy si vzájemnou premiéru odbyly před 2 týdny, kdy na severu Čech poměrně jednoznačně zvítězili ústečtí Blades a tak Pražané měli svému soupeři co vracet. Ba co více vzhledem k situaci v tabulce, aby si zachovali alespoň nějakou naději na případnou účast v Silver Bowlu, museli bezpodmínečně zvítězit. A úvodní čtvrtina se také odehrávala přesně podle těchto not. Hroši na svého ústeckého protivníka vlétli, jak se na domácí tým sluší a patří, a hned svůj úvodní drive zápasu proměnili v zisk bodů. Po sérii úspěšných ranů se individuální akcí zaskvěl quarterback Tománek. Na rozdíl od Hippos, tak premiérový útočný výpad Bladeů měl o poznání kratší trvání. Nedorozumění Bláhy s Imrem využil David Zimmel a získal pro svůj tým fumble. Hippos začínali útok na velice příznivých 30 yardech od hostující endzóny a i tento drive velice záhy dotáhli do úspěšného konce, jak jinak než pro hrochy typickým způsobem po zemi. Pro body si tentokrát doběhl z 11 yardů running back Petr Křesťan a po 5 minutách hry vedli domácí už 12-0. No, já jsem úplně nejvíc spokojený, hlavně protože jsme změnili gameplay, změnili jsme vlastně akce a jsem rád, že to vyšlo, což jsem na to i sázel. No, je možný, že jsme to podcenili tou výhrou v Ústí, ale jejich útok určitě změnil strategii. Běhali vlastně podobné hry dokola, bylo tam nějaké čtení, takže naše defense to těžko odhalovala. Já si myslím, že už je to naše prokletí, protože každý zápas skoro musíme dotahovat, každý zápas na nás ten útok vlítne. Pokaždý prohráváme a pak se dřeme a snažíme se to vyrovnat, jo. Já to říkám už druhou sezónu, ale ta hlava u nás prostě nefunguje a nevím, jak to s tím týmem udělat, aby od začátku to prostě bylo na bombě, no. Nejlíp se nastupuje do zápasu, když útok skóruje a stahuje hodiny dolů, aby jsme tam jako obrana byli co nejméně byli odpočatí, takže samozřejmě tohle je zásluha všech hráčů v týmu, offense jak defense, všichni jsme to dali všechno a bohužel vyplatilo se. Hostující Blades postupem času začali poměr sil na hřišti vyrovnávat a zásluhou svého útočného fantoma Jakuba Imra v 9. minutě úvodní čtvrtiny také snížili na rozdíl jednoho touchdownu. Jak už bylo řečeno, staronový playbook domácí ofenzívě svědčil a i svůj 3. útočný drive v utkání dokázala bodově zužitkovat. Na začátku 2. čtvrtiny se o to postaral 4-yardovým ranem opět rozehrávač fialovo-šedivých Stanislav Tománek. Po 2 neúspěšných extra pointech se tentokrát domácí rozhodli pro 2bodovou konverzi a Zdeněk Maslanik zvýšil na 20-7 pro Hippos, což pozitivně kvitoval i Michael Anderson Rogers, který se nově přesunul z pozice defenzivního koordinátora na post head coache. Další změnu skóre přinesl až samotný závěr poločasu, kdy po pantu Severočechů chyboval Vykysalý a Mikuš získal pro Ústecké cenný turnover. První run Imra ještě obrana Hippos dokázala efektně zastavit, ten druhý už ovšem nikoliv a do kabin odcházeli oba týmy za stavu 20-13 pro domácí hrochy.
Druhý poločas začali náporem černobílí a díky Matěji Sahulovi, který se prosadil z pozice fullbacka, dokázali skóre srovnat. Já si to užívám moc, ten quarterback pro mě byla taková trošku nucená pozice a tím, že se můžu vystřídat na všem možným, tak já to hodnotím kladně a baví mě to. Viditelně přidala také defenzíva Bladeů, což výrazně pociťoval hlavně quarterback Tománek, který byl mnohdy pod velkým tlakem Severočechů. Já jsem trošku takový jakoby sobec v některých akcích, takže jsem to většinou dával na sebe a čekal jsem, že z toho bude nějaká big play, ale občas se to nepovede. No. Klíčovým mužem v sestavě Ústí je bez pochyby running back Jakub Immer. Tento rychlonohý reprezentant několikrát v zápase ukázal, jak obtížně se skládá a v polovině poslední části 9-jardovým ranem nejenom, že završil svůj touchdownový hat-trick, ale výrazně přiblížil hosty k vítězství. My jsme se uklidnili hlavně jako útok, defense, ta se naopak trošku nabudila, hodně nám pomáhly chyby hipos a prostě vycházelo to. Vycházely ranové hry Kuby Imra nebo naše fullbacků a občas tam padnul nějaký pás, no, takže bylo to lepší opoznání než ta první půlka. Oba dva týmy byly se silama na dně, jo. Je dusno, dneska to počasí je pěkně, ale byli jsme úplně vyčerpaný a osobně jsem úplně vyčerpaný. Domácím hrochům zbývalo v té chvíli jediné, vrhnout všechny síly do útoku a pokusit se zápas otočit. Dobrý základ k tomu položil tímto 50-jardovým během nepolapitelný Petr Křesťan. Když pak proběhl středem ústecké obrany Bohumil Sadílek a připsal na pražský scoreboard dalších 6 bodů, šance na zvrat už dostávala konkrétnější obrysy. K tomu bylo ovšem zapotřebí potvrdit tento touchdown za 2 body a to se k velké radosti domácího publika nakonec podařilo. Hrdinou se stal Zdeněk Maslanik. Já jsem byl zrovna na hřišti v tu chvíli, když dávali to potvrzení za 2 body, tak udělali to velmi dobře, dali tam největší kluky dopředu a valilo to před námi. Prostě to prorvali tím středem a my jsme neměli šanci. Bylo to v podstatě, já nevím, jestli 2-3 yardy do té endzóny, byl to kousíček a oni na to měli. No. I přes veškerou snahu se hostům v závěru utkání už skórovat nepodařilo. V euforii hrající domácí hroši totiž bojovali jako o život a svůj těsný jednobodový náskok uhájili až do konce. Prague Hippos tak nakonec porazili Ústí nad Labem Blades 28-27 a díky tomu i nadále zůstávají ve hře o Silver Bowl. Jo, já jsem si připadal, jako když hrajem finále, jo, a jako je super, že jsme fakt vyhráli a doufám, že to takhle půjde dál s těma novýma akcemi a doufám, že prorazíme. No. Nějak jsme se zrestartovali, konečně hrajeme jako tým, trošku ta disciplína ještě, to musíme trošku pošéfovat. My jsme doslova do písmena dneska hráli po finále a podařilo se to, jako snad sásko řečeno. Hodně věcí se změnili, jsme trošku zorganizovaný a dáváme do toho víc, než jsme dávali předtím, takže tohle nám pomáhá a jedem prostě jinak a daří se to zatím. Teda vyhráli jsme jenom obout, ale je to cena výhra. Když prohraju a dostanu nějakou raketu, tak mě to mrzí daleko méně samozřejmě než o ten bod. No. Teď jsme si to docela stížili, Hippos jsou šťastný, protože ty potřebovali vyhrát, to bylo pro ně jasný. A my se budeme snažit doma rozdrtit Plzeň, no. My jsme doma tvrdí a ty domácí zápasy nám jdou, máme naše prostředí, máme naše diváky a myslím si, že to doma zvládneme. Z Plzní to bude těžký, hodně těžký. Plzeň tuhle sezónu nebo letošní sezónu prostě šlape jak hodinky. Ale uděláme pro to všechno. Já si myslím, že se budeme umět připravit, zkusíme vymyslet něco, aby ten začátek nebyl takový, ale nedáme to zadarmo, prostě Plzni nedáme nic zadarmo.
Hurdle je hodně užitečná věc, vlastně u fotbalu už jsem 9 let, ze začátku jsme to neměli. Měli jsme prostě jenom samotný video ze zápasu, kde jsme sice něco rozebírali, ale nebylo to tak účinný jako na tom hurdlu. Přece jenom tam dá se tam rovnou do toho psát, jaký člověk udělá chyby, dá se to prostě různě nadistancovat, že když potřebujeme vědět, co soupeř hraje třeba na první, na druhý nebo takhle, dá se to tam krásně rozklikat a opravdu sledujeme jenom ty akce, které prostě potřebujeme. Takže hurdle je hodně užitečná věc a jestli to používají všechny týmy nebo ne, nevím, ale určitě by to měli, protože ten hurdle posouvá fotbal určitě vejš. Samozřejmě kouč tam dává i komentáře, dále se to rozebírá na tréninku, na tom prvním, na tom druhém se připravíme na druhým, čemu zase slouží hurdle k tomu, protože máme naskautované. Můžeme jako použít kvůli skautování jako videa našich soupeřů, co hráli jako týden zpátky, takže určitě tady tohle vnímám jako velice, velice dobrou věc. A je třeba na tom jako ještě víc pracovat, protože v tady tomhle je to klíčové. Hurdle sledujeme jako hráči individuálně, máme tam poznámky od trenéra, máme tam poznámky od našeho quarterbacka a případně někdy si uděláme speciální trénink, kdy se sejdeme vlastně jako tým a sledujeme rozbor na hurdlu kolektivně. Dá se s tím krásně pracovat, máte tam akci, a ve chvíli, kdy tam trenér vloží nějakou poznámku, tak vlastně ta akce se zastaví, a objeví se vám tam rámeček s textem, kde tam píše nějakou nápovědu, nebo co jste udělali dobře, co jste udělali špatně. A vy se z toho musíte poučit do dalšího zápasu, nebo případně pokud sledujeme soupeře, se kterým máme o nadcházejícím víkendu zápas, tak se z toho poučit a pak to provést správně na tréninku a v zápase. Hurdle jako software je úžasný nástroj, bohužel často hoří na lidském faktoru, kterým jsou hráči samotní, kteří nejsou schopní prostě tomu věnovat ten čas, který by byl potřeba, ale to už není věc hurdlu, ale věc lidí samotných. Já jsem třeba zastánce hurdlu a já jsem ho prosazoval už na začátku. Mně se ten program strašně líbí a jak jsem říkal, je výborné, že se člověk vidí, tím se naučí úplně nejvíc, protože nějaký pocit, jak jsem pískal, je jedna věc, ale druhá věc je vidět se opravdu ve skutečnosti, jak to dopadlo. A my ho využíváme tak, že zaprvé máme všichni k dispozici všechny videa, můžeme se koukat samostatně a potom je vytvořena skupina rozhodčích, kteří můžou a taky to dělají review ze zápasů, které byly odehrané, kde právě využíváme všechny ty vymoženosti, jako jsou ty elektronické tušky, takzvané komentáře a sdílíme tyto naše podněty s ostatními rozhodčími. Nejen s těmi, kteří byli přítomní, ale i s těmi, kteří nebyli přítomní a aby se naučili z chyb ostatních. Partnery České asociace amerického fotbalu a ČAF TV jsou Under Armour, váš tréninkový partner. Tip Games, místo, kde zábava nikdy nekončí. Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality. Wilson, dodavatel míčů na americký fotbal. A Pražský deník. Na partnerství záleží.